Ahoj golfisti, přeji vám hezký den. Vítám vás u čtvrté mini lekce mojí malé pokojové školy v patování. Dneska se budeme zabývat něčím, čemu se říká výšková symetrie. Týká se pohybu hlavy patru. O té symetrii nápřah versus prošvih, o té jsme jenom zmínili na začátku, ale v těch pokročilejších vodách, do kterých jsme vpluli, tak tam se hodnotí u toho hráče potom, jestli patr, když se v nápřahu dostane třeba do téhle výšky, tak musí na konci prošvihu, který je naprosto stejně dlouhý samozřejmě, tak musí být ta hlava patru taky ve stejné výšce. Tady mám šňůru nataženou a míček na zemi, což je základní cvičení tady té dovednosti. Proč ta šňůra je žlutá, se dozvíte zítra. Takže, když napřahnu například 30 cm, tak jsem ve stejné výšce, jako když prošvihnu 30 cm. Jakmile tadyhle začnete narážet do té šňůry, tak to znamená, že vaše paže se oddělily od trupu a snaží se ten patr někam posunout, protáhnout. Všechny tyhle ty nápady jsou v podstatě špatně. Druhou nejčastější chybou je pohyb hlavy. Spousta hráčů, i těch na tůře, dělá při patování tenhle pohyb hlavou, který se dá ve většině případů charakterizovat jako chyba. Na něj je ideální cvičení to, že si tady v pokojíčku takhle opřete hlavu o zeď, což obvykle znamená, že i špička patru se dá přiložit dole ke stěně a zkusíte si váš patovací úder s hlavou opřenou o zeď. Jednak můžete sledovat krásnou dráhu toho patru takhle a jednak cítíte, jestli vaše hlava má tendenci se hýbat zprava doleva, dolů nahoru, což je základní chyba, ze které potom je rozbitá ta výšková symetrie. A na zítřejší lekci, na kterou se těším, si připravte potápěčské brýle, protože se ponoříme do takové hloubky patování, ve které jste možná ještě někteří ani nikdy nebyli.